Máme tady obrovský action haul. Začal listopad a s ním i vánoční nálada a já jsem prostě zavila, že jdem nakupovat vánoční dekorace. Takže se společně podíváme, co tady máme. Mimochodem, nejsem plný blázen, jo, nejsou tady jenom vánoční dekorace. To tady vytahuju, je tenhle strom. Že abyste pochopili, já tady měla celý podzim tyhle dýně a hledala jsem něco, čím je prostě nahradím. Jo, něco podobného. Podívejte, to je úplně stejně plišový, velikostně podobný. Další, co tady mám? Vánoční hrníček. Já prostě potřebuju vánoční hrníček a já tady u nás žádný nemám. Dostala jsem od Kuby i podzimní hrníček s ježkem. A tenhle, on je tak roztomilej. To prostě to nejsou Vánoce bez vánočního hrníčku. Koupili jsme si konečně troubu. Po 2 měsících jsme si koupili troubu a mně prostě chybí to pečení. Takže první, co tady mám, je tahle forma, potom pekáč jakoby na dort. Už se těším, až budu dělat cheesecakey prostě. A další trouba edition. Silikonová forma na cupcakey. A vzala jsem silikonovou, já jsem teda vždycky měla tu plechovou. Vyzkouším silikonovou, možná bude lepší, ale vzala jsem ji hlavně kvůli tomu. My už tady nemáme moc místa, jo? My už máme docela zaplněnou tu kuchyň. A je prostě skladná. A poslední k trouba edici. Tady jsem vzala ty pytlíky na ty cupcakey. Zase zpátky k Vánocům. Měla by svítit. Já úplně vím, kam si ji dám si ji na parapet. Nebo možná na stůl v kuchyni. Ale měla by svítit. To už jsou taky kravinky nebo prostě věci do bytu. Tak jsem koupila tady ty 2 sešity. Jsou to taky ty vytrhávací, takže třeba do školy na testy skvělý. Potom já tady nemám žádný zvýrazňovače, takže tady ty zvýrazňovače. Yes, Lenor. Jako tenhle vám doporučuji. Fakt to voní, šíleně to voní. Jako tohle. Stačí fakt malinko a to oblečení vám fakt provoní celý byt. Tak poslední mám tady tuhle vůni do interiéru. A ta voní, jako to je šílený. Další věc, co vám doporučím, jako stojí to podle mě třeba 40 korun a voní to není možný. Tady už celý prostříkali, jak hezky to voní. Tohle je všechno z Action Hallu.